Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11 a počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey. Michael, Victory Show. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítejte opět na Victory FM v našem pořadu, už myslím, že 25. Ať už zdravím posluchače Rádia Color a Rádia Hej, tak i vás diváky tady na YouTube kanálu. A dneska mám konečně možnost představit velmi významného a vlastně hosta, kterého se velmi vážím a taky mi trvalo nějakou tu dobu ho sem dostat. A vy, co se v tom trošku vyznáte a co nás pravidelně usledujete, tak víme, že ta cílovka je ideální právě pro našeho dnešního hosta, muzikanta, kytaristu, vlastně legendu pana Vladimíra Mišíka. Dobrý den, Vladimíre. Tak jestli je den, tak dobrý den. jo, tak ano, jestli nás někdo kouká na nás zrovna ve dne, no, tak super. Tak já jsem rád, že jste přišel, tak samozřejmě na tykání si počkám, až si dáme třeba pivko, zatím jako s dovolením tedy kolu, to musíte mi nabídnout vy jako muzikant, jo. Jo, ale já jsem moc rád, že jste přišel a na začátek hned, já jsem trošku se připravil na tu show, tak jsem se podíval na to. To se určitě každý už ptal, vy jste tedy potomek česko-americké dvojice, to znamená, váš otec byl skutečně teda americký voják. No, byl, no. A to znamená, že osvobozoval Plzeň, jako? Ne. Ale jako... Ne, maminka se dostala a byla Slovenka, nebyla Češka. Ano, takhle to je. Ale dostala se s nějakým takovým úprkem v nějakém zdravotním zařízení, nebo co to bylo, nějaký prostě lazaret. A prchali před Rusama, jo. Takže se dostali až na demarkační čáru někde za hranice, teda v Německu. Ano. No a tam byla nějaká řeka a nějaký most. To, ty názvy, nevím, maminka mi to nikdy jako tak nějak nepřiblížila, ano. O tom nerada mluvila. Takže jenom mě vyprávěla, že na druhé straně byli jako američtí vojáci a tak na ně mávali, aby přešli ten most, tak děvčata přešla most a odsly se prostě v takovém jakoby táboře, nebo jak bych to řekl, prostě amerických vojáků a tam se maminka zamilovala, jo. Do Johna Gone se jmenoval, jirského původu v podstatě. A kde přišla toho Mišíka? No ne, tak ona se jmenuje jako Slovenka Mišíková. Jo, takže to vlastně to jméno. Já jakoby, ano. Jak bych to řekl, levoboček. Že? Takže, já si chápu. Takže pak byla jako repatriovaná jako do a shodou kostí do Prahy, no, kde už zůstala, já jsem se narodil na Štvanici. No ne, protože jako vlastně mě zajímá, vy jste 47. ročník, že jo? No, 47. Takže vlastně jste válečné dítě, dá se říct, jako no, nebo poválečný. Poválečný, nebo respektive, no. Ale seznámili se ještě za války, bylo to teda, no, znali se? Byla tam asi půl roku, takže vlastně byl to spíš konec války. Konec války. No a neměla teda problémy v těch 50. letech, kdy vlastně to bylo tady po tom 48. takový ledas jaký? No tak ono to v podstatě, jako já jsem jakoby nemanželský dítě, že jako v tom rodném listě, že otec je neznámý a takže ona to jakoby víceméně tajila, ale pak shodou okolností velmi takovým zvláštním způsobem, to mi taky nikdy nevyprávěla, se vlastně stala jaksi zaměstnankyní na americké ambasádě, protože ona mluvila dobře anglicky. Ano. Ale jako vedla tam snack bar a pak jako posléze pracovala u amerických diplomatů jako oper, jako prostě ano. Ta paní, co se stará o domácnost a o děti, jo, takže takhle to bylo s mou maminkou. Že to mě právě zajímalo, jestli teda vlastně se to tady vědělo, jako celou dobu, že teda jste potomek jako amerického vojáka, kdy se tady vlastně od roku 48 tvrdilo, že nás osvobodili pouze a jenom Rusové a tak. No. Takže jestli jste neměl problémy. A takže jako vlastně ani v tom dětství se tohleto vždělo na ambasádě americký, tak vlastně to bylo. Se to jako vědělo třeba na té škole, kam jsem chodil plaminko. Nikdo to nějak, nebyli z toho žádný, jakoby takový nějaký nepatřičný, neadekvátní, jakože jsem teda třeba jako na půl Američan, že by nějaký učitelky na mě utočili akorát jednou,
soudružka, učitelka. Ano, jak jinak. Já, maminka samozřejmě dostávala takový ty přebytky, to oblečení, jo, takže já jsem chodil do školy teda dobře v leviskách. Dobře v leviskách. Nebyly džíny, že? No, tak byly to kalhoty, že? Tak, a nějaký takový dobrý trička, pruhovaný, hezky, veselé. Takže pak si maminku pozvala souška. Kde to učitelka. Bere? Ne, to ne, ale že to je jaksi nepatřičný ve smyslu, že ty ostatní děti by mohly být jakoby z toho takové nešťastný, že to nemůžou mít. Jo, že... Slyšíte to, jo? Jako vy mladí, abyste věděli, kvůli čemu, nebo s čím měli mladí před x lety jako problémy, ne ty vaše dnešní, ale to, že jste přišli v tričku, já si pamatuju, že to bylo to, a to jsem jako samozřejmě mladší generace a chodil jsem v 70. po 68. na základku, takže to byla taky zvláštní doba, podobně jako ta 50. Ne tak drsná, že se lidi nevěšeli, ale jako posílali se klopati a tak dále. No, různě, jo. Nebo se nemohli studovat a různě podobně. No, a já si pamatuju, že jsem přišel v tričku, tam bylo nějaký prostě nějaký americký motiv, no a paní učitelka řekla, nebo soudružka učitelka, Viktorík postavit, já jsem se postavil, říká, podívejte se, co má na sobě to tričko, tak podle toho trička je jasné, že souhlasí s neutronovou bombou. Jo, jasně. Takhle úplná kravina. No. Dobrá, tak jo, my jsme i v rádiu, takže poprosím, potom se budeme bavit postupně, samozřejmě jste tady hlavně kvůli nové desce Noční obraz a o té si budeme povídat, ale mě zajímá i 60. léta, mimochodem jedna písnička tam je o 60. letech z vašeho péra, to je vaše věc, tak se potom budeme o 60. bavit, ale teď bych chtěl jako pecku, jako muziku, jestli si vzpomenete, co vás jako tak úplně, co bylo to první, nebo nemusí to být úplně to první, ale ten začátek, ten impuls k tomu, abyste začal dělat muziku a tak, co to bylo, v kolika, nebo budem si tykat, jo, takže... Michal. Vláďa. Čau. Ale víš co, no, mým takovým spouštěčem, v podstatě hudebním tedy, byl poslech Rádia Luxemburg. Myslím, že mnozí z nás jako... I my mladší. No. Takže to bylo úžasný rádio, který prostě hrálo vlastně rock'n'rolly a už tam byly i třeba některé nahrávky rané, jako třeba Stoneů nebo Pretty Things, nebo prostě různé Who, prostě různých takových těch britských kapel. Takže to bylo úžasné, ale bylo to rušený. Jo. Existovaly ty rušičky. I když signál teda měli silné. Jo, to ale to, že občas to hrálo čistě a pak přes to přijelo takový... Přesně, takže chvilku jako jsme neposlouchali. A mělo to ale tu patinu taky tím díky toho, tomu. Toho, že to bylo jako takový, ne že zakázaný, to nemohli zakázat, myslím, že střední vlny to byly nebo co, ale takový jako, že to, že se snažili jako znechutit tím tou rušičkou ten poslech té úžasné muziky. No, takže jak jsem jmenoval ty kapely, tak to byly kapely, které mě jako tak trošku jako nasměrovaly. Tak já nevím, hrali Beatles, jo. Ale tak co dáme? Přiznávám, tak já nevím, Satisfaction od Rolling Stone. Tak dáme Stone, to OK. To byla pecka toho takového, možná po trošku pozdějšího období, ale... Tak se doužijte, bavte se nebo zapte se, jste ve Victory Show. Michael, Victory Show. Čau, ahoj. Tak na život, člověče. Na život. Dámy a pánové, vítejte ve Victory Show. Kola zůstala u ledu, respektive byla teplá a tohleto správné, nejlepší české pivo, světové, je tady. Tak jsem rád. Já jsem svýho času dělal pořád, který se jmenal Chlastu Night Show, ten mi ale zakázali a tam to bylo, no kecám, že zakázali, ale jako bylo to hodně sledovaný, ale bylo to omezený, že ne každý mi do toho šel z hostů. Jo. A tam to spočívalo v tom, že byla vždycky otázka, odpověď a potom na X nebo na dvě, na pití dvojka piva. Jo. Takže vlastně si vypil během těch 30 minut třeba 4 piva. Jo. Tak to je docela pohodě. Já myslím, že ty bys to jako dal. No, to je krásný, to je na všechno. Takže začali jsme vlastně tím Luxemburgem, že to musím já říct, že já jsem to tady možná v tom pořadu řekl taky několikrát, že mě to taky, když jsem byl jako to dítě těch 70. let, nebo jsem narozen 65, takže vlastně jsem dítě vlastně 60-kový před 68. a já říkám, že ty děti byly dělaný vlastně s takovou tou jako chutí, jako že vlastně se to nějak bude, že bude líp, jo. Jo. Takže jako jsem dítě jako toho těch svobodných 60. před tím 68.
A v 70. jsem přesně ulítával na tom Luxemburku taky. A jak hudebně, hlavně na soulu a funku. A hlavně tam se ve mně probudil také ten zájem moderovat, rapovat. Jako protože ta angličtina, to, co tam oni předváděli, že jo, tak jako v tom rádiu, že jo. To prostě tady do dneška, já se o to snažím, pokouším, ale tady to nikdy nebylo, že tady stají se hvězda, tak si posaďte pěkně uspávačí hadu. Takže ale mě zajímají trošku ty 60, že já jsem se narodil 65, takže do 68 jsem viděl tanky ve 3 letech, která to si pamatuju, ale jinak mě by zajímalo, jak to teda bylo, jaký to bylo v té první půlce 60, kdy tobě už bylo nějaké... Já jsem 47, no. Takže ti už bylo nějaké 15, třeba... No, 16, nebo tak. Třeba v tom 63 ti už bylo 16, nebo tak. No, to znamená, byli už Stouni, byli ty Beatles a vlastně i ty české kapely vznikaly, tak jako, jak to probíhalo, nebo kam jsi chodil, nebo... Od kdy jsi začal hrát vlastně? Víš co, ještě na základce v podstatě jsme měli s kamarádem Rajčincem a ještě s jedním kamarádem, který měl doma pionýrský bubínek, rozumíš? Jo, kluče bubíček. A já jsem začal v parku, jako na lavičkách, víš, jako protože tam ty děvčata... S kloboukem taky? No, s kloboukem ještě ne, to bych se styděl ještě. Jo, styděl, jo. Jako, to až ty konkustáru klobouk. Ale hrávali jsme na Španělky a co jsme... Měla vlastně samou loknu, víš, i semafor to byl. A pak jsem zpíval nějakého Elvise, myslím, Jailhouse Rock, ale foneticky jsem anglicky jako moc ne, maminka mě sice jako objednala jednoho takového pana učitele na angličtinu, ten, který chodil k nám jako soukromně. A naučila ona sama, když byla takhle dobrá? Čeče, ona nějak víc byla v práci než doma, víš. Tak, asi. No tak víš, jako víš, měla se to bylo tak, že ona i byla jako odpoledne, nebo chodila jako večer hlídat děti, když prostě jako diplomati odcházeli na nějaký akce a divadla a tak dále. Takže já jsem byl jako hodně zvyklý být jako doma sám a tak, no takže takhle to bylo. Takže, no a ty, a ta kytara, to jsi jako našel sám, nebo učil tě někdo, nebo... No víš co, trošku mě... Říkáš, jsme chodili s klukama ze Španělou. No, Jirka Lahoda, jestli si pamatuješ, byl to kytarista, který hrál, myslím, u Evy Pilarový, mám takový matný dojem. A jako co by spolužák starší teda o rok, tak prostě on chodil s tou Španělkou už jako ještě, než já jsem začal chodit s tou Španělkou do toho parku. Ale pak jako mi ukázal E-dur, víš, což bylo úžasný. Posléze i G-dur jsem už zvládnul. No a pak jsem se naučil ty 4 akordy a to mě v podstatě vystačilo až do dneška. Do dneška. Je to sranda, že to takhle vlastně může být. No a hudebně, co se týče jako koncertů v těch 60. letech, jsi mluvil o parku a chodili jste, bylo někde vlastně než to v tom 68, 69 trošku jako zařízli, tak byly teda nějaký kluby nebo místa, kam jste chodili? Hele, v podstatě my jsme... Mluvil jsi o semaforu, že jo? No, tak jasně, divadlo jsem a to bylo absolutně nedostupný ve smyslu, že bylo pořád vyprodáno, takže to byl fakt fenomén jako svý doby a do dneška, myslím, je pan Suchý jeden z nejúžasnějších textařů, který prostě tady jako byl, jsou vlastně. Jasný. Je mu 90, to je neuvěřitelné. No. Takže tak, ale my jsme jako byli tak, posléze pak byly nějaký takzvaný kluby mládeže. Že? Ale pro mě ty začátky byly hodně jako na ulici a v parku, no, takže to ještě žádný kluby moc nebyly, ani jsme ještě nedozráli toho věku, že bychom mohli třeba hrát jako nějaký koncert takzvaně. Nebo, no a první nebo, jaký koncert nebo první ta kapela, to bylo, to bylo kolik teda? To, počkej, ty si mě ptáš na ty data, a my se to motá, já jsem starý. O, to je plus, minus, jako, mě to zajímá, no to nemusíš no, přesně. Jako, 16, 17, jo, já jsem se vyučil truhlářem a vedle byla škola Umprum a tam jsme se potkávali s takovýma kamarádama a kecali jsme o muzice a pak jsme si řekli, že uděláme kapelu. A
A to se jmenovalo Uragan, jo, ta kapela, takže už název jaksi napovídá, co jsme zamýšleli za hudbu. No a hráli jsme vlastně tenkrát všechno, takový ty převzatý věci, že jsme jako ještě nějaký svoje, tak to nepřipadalo v úvahu. Tak... A byly už teda nějaký jako nápady původní? No, my jsme hráli, já si pamatuju, první koncert byl někde nádraží Praha Střed, tehdejší, tam byl nějak takový jakoby sál, který patřil teda jako dráhám. Že, jo, a tam jsme měli koncert jako školní večírek té Umprumky, ale že to skončilo senzačně, protože v podstatě se rozjařili jako ty jako studenti tedy se rozjařili takovým způsobem, že pak tam nějak rozlámali nějaký židle a prostě a to byl konečně jsme si říkali, hele, ten rock and roll, to je ono. Ještě trošku sexu a droga, je to komplet. To tam neprobíhalo ještě, ale byli jsme natolik debilní, že jsme se fakt radovali, že ten sábel skoro celý rozmácený. Úplně vidím takovou tu cestou scénku těch mimikrů z toho Majora Zemana, jak tam udělali, jak vlastně předváděli ten Plastic People, ten Lábus a spol. Takže to asi takhle. Dobře, hele, dám další muziku, tak ještě dáme něco šedesátkovýho, tak co třeba, ne, tak Stony jsme dali, ještě od tebe jaký, tak co třeba? Víš co, no, tak já nevím, co bychom si mohli dát. My samozřejmě bavili bluesmeni už jako. No, takže a nebo Chuck Berry prostě, víš, to byl takový nedám... ten rock and roll, jako, který byl jako úžasný. Že tam vlastně bylo trošku to country, že jo? No, taková ten mix americký, který si jo. Tak třeba, klasik. Michael, Victory Show. A pardon, my jsme měli zrovna pící pauzu. Vítejte ve Victory Show, nejsme ovíněni, ale jsme opivněni, ale zase ne tak moc, lehce, jemně. Mým dnešním velmi vzácným hostem je pan Vladimír Mišík. Ještě jednou, ahoj, dobrý den, ahoj, nazdar. Dobrý den nebo večer, popřípadě noc. Tak jsme si jeli začátky, šedesátky. A teď se na to zeptám, asi se na to ptá každý a mě to samotně zajímá, protože spousta lidí se pamatuje takový ty na zdech, ty nápisy, nechte zpívat Mišíka, to byl nějak začátek osmdesátek. No. Proč to bylo? To bylo kvůli už jako prvním jako nějakým deskám, jako to byly, co to bylo? Deskám to nebylo, ale to bylo v 82. až v 84. Dva roky prostě trval zákaz. Takže jenom kdy, dva roky? A jak to, že jenom dva roky? Tak mi to vysvětlilo. No, a bylo to z toho důvodu, že my jsme vlastně nedrželi... A pro mě to bylo s kým? Co to bylo za partu? To bylo už ETC. ETC. A my jsme nedrželi takzvaný programy, jo, protože bolševi vymyslel, že jako playlist. Komponovaný pořad, všechny písničky byly na playlistu. Ano. A to jsme museli dodržovat, aby jsme to nedodržovali. Jsme si hráli, když jsme něco naskoušeli, tak jsme si to hned zahráli a prostě jsme nedbali tohoto příkazu. Tak to muselo přijít jako nějaký udání, ne? Že jako no, to vlastně tak, málo těch kontrol moc nechodilo, jo? Já jsem... No tak co si myslíš, takový ty domovní důvěrníci, co to bylo a tak dále, tak to bylo, jako ten systém si to vymyslel velice, jakoby, jak bych to řekl, chytře, jo, v filozofkách. No a tak my jsme prostě občas hráli něco, co jsme jakoby hrát ještě neměli, nebo jo, neprošlo to tím schválením. A pak jsme měli takový koncert v Lucerně, vyprodaný, bezvadný. A my jsme ještě dostali nápad, že promítneme o přestávce, že promítneme takový filmový cvičení kameramanský našeho kamaráda Mirka Čtvorsiuka na obrovský trenýrky. Víš, jako tam byla, jak je Lucena, tak to byly obrovský trenýrky. Červený, jako, předpokládám. Ne, byly bílý, protože jsme na to promítali ten film. Jo, a takhle. Víš, jo, rozumím, ale měli tam zadní kapsu, takže jsme to jaksi promítali na zadní část. A to prostě nějak byly, a neměli jsme to schválený. Jo. To jsme si vymysleli, já nevím, týden předtím. No, takže jako holky víš, že z Umprumky udělali jako lano a teď vixlajvantový kolíky. A počkej, to tam vysely ty trenýrky celou dobu? No celou dobu toho koncertu. Jo, jo. A uprostřed jako přestávka byly tři kapely. Jasný. Takže před náma prostě, než se představilo pódium, tak tam se promítnul, to byl desetiminutovej vlastně jaký kameramanský cvičení, ale začínalo to u mě doma, kde já jakoby nějak se vystrčím hlavu z pod peřiny a přiběhne
malej Adam, teda, pardon, malej Maťo, a přinesl mi lahváč, víš? A takhle se ten film odvíjá, pak jako vstanu a otevřu dveře od toho druhého pokoje a tam prostě zrovna byly teda máničky z Moravy, víš, tak přespávali tam různě na nějakém molitanu a na zemi a ve spacácích. No a takhle se to odvíjí pak jako dál, kde chodím Prahou, občas nějaká postarší paní tam třeba zvedla popelnici a něco si tam hledala, tak no prostě bylo takové jako naturál a no a to jsme tam promítli, no, takže estébáci, kteří byli přítomní, že samozřejmě tak hned začali jako pracovat, no, a skončilo to tím, že během asi měsíce nebo dvou měsíců jsem dostal takový jako vyhazov ze středočeské agentury, kde jsme byl SKKS. No. A byl na PKS jako DJ, a takže vlastně ty playlisty a ty kontroly a vlastně ty percentuální vlastně rozdělení těch písniček, tak u těch jako kapel to bylo jasný a u DJů to bylo tak, jsem to tady už říkal, že bylo 50% českých, 35% lidu demo, to znamená bulharská, polská a tato scéna a 15% západu. No. Takže jako vlastně vím, o čem je řeč. Ale vlastně to nebylo díky repertoáru, ale bylo to díky tomhle tomu fóru jednomu v Lucerně. No bylo to trochu, my jsme tam třeba hráli takový, jak ono to bylo, mámo, řekni tetě, že bych chtěl někam jet, že bych chtěl jet tam a zase zpět. Byla by tu šance. Západ, jo? Chtějí ale rance. Chtějí rance. No teda. Nic, no tak, protože, že jo, no nic. Tak. No tak tohle to je taková vzpomínka na prostě komunistickou dobu 80. let, kdy to vlastně pomalu, potom přišel Gorbačov, to je nějaký 84. pátek, kdy se to takhle, abyste věděli, vy mladší, jo, se to začalo trošku uvolňovat něco jako před 68. Potom přišel 89., ale ty jsi říkal, jako, že to trvalo teda ten zákaz vlastně ne až do toho 89. No. Vy jste potom jako mohli ještě zase hrát? No, ono to bylo tak, že první zpráva potom, když jsem se dostal do toho zákazu, bylo jako, co budeme, tak jsme byli na ministerstvu kultury, tam prostě nám ty místní úředníci říkali, no to jsou oni, to my nemůžeme, ale to prostě. Jo. A prostě se, jako nebylo to jakoby k nějakému vyřešení, ale moje jako první manželka Katarína Slovenka, její strýc byl předsedou Československého svazarmu, jo. Tak jsme byli na Slovensku na návštěvě rodiny, tak já jsem se tak zmínil, že jako nesmím rád, jako že mi to zakázal. On říká, to zařadíme. Tak mě, jak si domluvil takový jako rande s nějakým pánem, soudruhem pravděpodobně předpokládám, no on byl to teda jako jeden z nich. A nastala situace, že si to vyslechl a říkal, že se na to podívá. Pak druhá schůzka už byla před Bílou labutí. Stál se v davu, přistoupil jako ke mně a říkal, pojďte za mnou, tak jsme šli takhle za rok. No a tam mi řekl, že to má ta druhá zpráva, nebo tak nějak, a že ten verdikt je do zapomenutí. Jo, takhle, znamená, že jak se říká, jak se dávají občanky na dožití, tak tohle to je co. Já jsem dostal jako do zapomenutí, no. A pak, jak si říkal ten Gorbačov a různě, tak pak mi volal doktor Chlíbec. No. Jste nám pomáhal. Ano, to byl seriózní chlapík. No tak ten mi pak volal, že to vypadá, že už bych mohl možná. Mm. Tak jsem teda byl jako u ředitele, myslím, se jmenoval Němec. Ano. A ten mi řekl teda takhle tou rukou, že kdyby cokoliv, jakkoliv, kdykoliv a tak dále, tak jako to bude už na furt, jo. Mm. No tak jsem pak měl povoleno hrát. Takže vlastně ta druhá půlka 80. před 89. už to jako nějak tak někde se občas objevil. Ne, to byl ten 84. Čtvrtý let potom, po těch dvou letech teda tak to docela jde. No a tenhle ten vstup bych teda politicky už uzavřel skokem do roku 2000, kolik to bylo, jak si odmítl to vyznamenání od Miloše Zemana. No tak to bylo takový osobní. Já jsem totiž v podstatě měl velký souboj, se přiznávám. No. Protože přece jenom jako si myslím, že ta demokracie, byť je to taková jako nedokonalý systém, ale že to furt nejlepší, co může být. No, vlastně. Takže prezident lepší byl, zde máme. A prezident byl jaksi zvolen většinou, tak prostě byl prezidentem, že jo, ale já se přiznám, že už od dob jaksi opoziční smlouvy jsem nějak prostě ano. Jako ty dva pány nemusel. Jasně. Takže jsem sice ze začátku říkal, že tam půjdu si pro tu medaili, ale
pak s čím dál tím, jak se blíží ten termín, tak jsem říkal, to nejde. Prostě jsem říkal, já tam nemůžu jít, já prostě tomu člověku, když ho, jakoby, si ho nevážím, jo, prostě, a tak já mu nemůžu podat ruku, jo. Víš, prostě jsem se najednou v sobě nějak zbouřil, tak jsem zavolal na hrad a oznámil jsem, že teda se omlouvám, že tam prostě nepřijdu. A myslím, že pan Forejt byl tenkrát jako šéf toho úřadu a říkal, to nemůžete, jo. A já jsem říkal, a teď se mi ulevilo, protože jsem říkal, ale já můžu. Jo, prostě, já jsem svobodný člověk, já nemusím si jít pro medaily. Zavolám na hrad, prostě, no. Jsem zavolal telefon a zavolám na hrad. Já jsem se omluvil, jo, že tam nepůjdu, ale prostě jsem rád, že jsem to tenkrát se takhle rozhodl. Ne, protože to je jako, mně se to asi teda nepovede, ale jako, já potom jako nějak potom netoužím a nebazíru na tom a samozřejmě si myslím, že většina těch lidí, kteří to dostanou, rozhodně nedělají tu svoji práci proto, aby něco takového dostali. Ale pravda je, že když se to stane, tak jestli teda se to nedá vlastně jako oddělit toho člověka od té skutečnosti, že by si to zasloužil a že shodou okolností ti to bude dávat někdo, koho úplně nemusíš, jo. Takže no, tak jestli to vlastně není škoda, jo. Víš co, těžko přijde někdo, kdo ti to dá ještě. Ne, ale víš co, já jako na ty medaile moc nejsem. No, ono to o tom není, no, že jo. No. Já chápu třeba, když jsme hráli fotbal, jak jsme se tady jo, před chvilkou si povídali, tak vyhrát bylo jako to ono, že. Kdo dá víc gólů, kdo doběhne jasný, první, vyhrává. No, takže to jo, jako ne, že bych nebyl jako ten, víš, ten sportovní duch, jako ve mně, že bych chtěl být třeba jako dobrý nebo něco takového. Ano, no, ale prostě tohle jsem se rozhodl tak, jak jsem se rozhodl a nelituju to. Super. Dnešním hostem ve Victory Show je pan Vladimír Mišík. Michael, Victory Show. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítejte ve Victory Show. My tady jsme stále na pivě s panem Vladimírem Mišíkem, jsme za to šťastní, konečně jsme si potykali a hlavně hlavním předmětem našeho dnešního povídání zatím ještě nebylo, ale bude teď teda nová deska pana Mišíka, jmenuje se Noční obraz, která tady je a za chvilku položíme otázku, abyste ji třeba mohli vyhrát. Teď k této desce. Ty jsi dostal před 2 lety nějaké ceny, no to bude soutěžní otázka. Jsme si říkali, že v tom fotbale, v tom sportu, tam to padá na gól. Já jsem vždycky říkal, že jakýkoliv ty ceny vlastně jsou nesmyslný, protože to je o vkusu, o to, kdo třeba v té akademii zrovna sedí, jako má náladu, říká, to mě se líbí, to je ta deska, a teď se všichni, on má pravdu, a teď se všichni jenom zblbnou, anebo dokonce i ta prodejnost, nebo ten zájem té veřejnosti může taky mít na to vliv, jo. Takže jako, že to byly třeba ceny kritiků, že jo, to tam jako bývá, ale akademie. Třeba ve Zlatém Slavíku tam jste někdy z ETC, nebo jako zpěvákem si nebyl nikdy. Nikdy, jako. No. To je obecný vkus, mě jaksi pominul, nebo prostě nikdy mi to... Takže ta poslední deska, která vlastně není tak dlouho, 2 roky zpátky, byla hodně úspěšná, my se potom zeptáme na tu otázku, a tahle ta deska, Noční obraz, ještě ten obrázek, se podíváte, jo, najdete prosím na detail, Vladimíre, teď mluvím k našemu režisérovi, taky Vladimír, že jsem si říkal, že je to záměr, že to je trošku takový jako zamlžený, že jako tak jako... Jo, to je záměr. Záměr. No. To není jako, že by ten fotograf neuměl. Jo, a co tím jako bylo myšleno, že vlastně se to trvalo to focení asi 3 hodiny. Já jsem seděl a co si tím jako, a co tím bylo jako myšleno, no, že vlastně už je to takové obraz, no, noční obraz, tak, že byl by člověk vidí. Kamarádi výtvarníci rozmíš se domluvili a fotograf vyfotil a prostě takhle to dopadlo, takhle si to vymysleli a to, je to takový jiný přístup, no, tak je to takový jako výtvarně trošku. Ty jsi mi říkal, že vlastně koncerty vlastně k téhle desce už jako nebudou úplně, nejde. No ne, jako... tak já už jsem to asi 5,5 roku jsem bohužel musel oznámit, ne, že bych to dělal jako radostně, nebo jo, ale bohužel jsem byl v takovým jakoby dezolátním zdravotním stavu, ale... skoro téměř. Takže už to nejde, víš, je to třeba artroza rukou, jo, takže já už neumáčknu jako struny a dokonce, když tady si zvedám skleničku zpěv, tak se mi to třese, jako kdyby byl nějaký šílený alkoholik, ale to není, to je bohužel. To samozřejmě nejste, že rukama, no ne, no tak prostě jsem už jsem nemohl, tak. No.
to velká škoda, ta deska je výborná. Mně se tam líbí, jak jsem byl, 60ky jsou jasný. A potom se mi hrozně líbí právě Noční obraz, Slovo a Nemohu spát. Jo. Teď si nevím, tvoje, Nemohu spát nebo Slovo je... Nemohu spát je, no, to je i písnička, jako ty akordy a i ten text. No. A jinak, co se týče autorů, tak kdo se na tom podílel všechno, že jsem koukal, víš, co, to, že těch hostů bylo i víc. Na té desce, jo, tak, že, no, takže jako je jich tam spousta, no. I různých jako hostů, jak teda česko i slovenských, ale i amerických a irských a tak dále, jo, protože Petr Ostrochov je úžasný producent a prostě se nebál zvednout, nebo respektive rozepsat různé maily, že by, a dneska korespondenčně už lze nahrát jako cokoliv. Ale vlastně i nahrávky, no. Nahrávání se dá udělat. No, jako, právě to tam vlastně, jako máme třeba, jako se mnou ty 60ky zpívají Blind Boys of Alabama. Ano. Jako takový ten černovský sbor vokální, že jo, jako, takže gospelový, tak jo. Oni se ptali, oni chtěli překlad, když jim to Petr jako... Jsem si všiml, že tam jsou vlastně jako obě dvě verze, znamená jak český, tak ten ale oni speciálně chtěli, jako i jiný muzikanti chtěli znát jako texty. A oni ještě navíc se ptali, jestli tam jako v tom textu, v těch šedesátkách, je nějaká zmínka o Pánu Bohu. Jo. A ono tam je, jo. Když hráli Beatles, tak i Pán Bůh tancoval. Tak, dobrý. Tak říkali dobrý, tak to pak naspívali ve svých studiích. A jak to ty máš, že jsi věřící? Já jsem tak, ano, jsem věřící, ale ne, že bych to vykřikoval třeba příliš nebo tak, jako uvnitř prostě má takový někdy ustupí usrání. Chápu to. Ale nepraktikuju třeba návštěvy kostelů. Jasně, ale chápu to, rozumím. Tak jo, soutěžní otázka pro vás, jestli chcete vyhrát tuhletu senzační desku Vladimíra Mišíka, tak dáš ji ty, že ty jsi vymyslel tu otázku nakonec? No nevymysl, počkej, tak. No tak to dobře, no tak. No tak to řekni. No. Já jsem jenom to tady nadnes a ty jsi souhlasil. Souhlasil, že se mi to líbí, že mohli bychom jako vás zkoušet, v kolika kapelách pan Mišík hrál, jaký nejslavnější pecky od něj znáte, ale pojďme teda k těm cenám. No, tak tady to proběhla, tak no ne, kolik vlastně andělů dostala dneska Jednou tě potkám před těmi, já nevím, dvěma lety. Dobře, takže soutěžní otázka jasná, adresa je pořád stejná, michael@radiobox.cz. To je Victory Show a dnešním hostem je pan Vladimír Mišík. Michael, Victory Show. Jste ve Victory Show a je tady finále dnešního 25. pokračování tohoto pořadu pro Color Music Radio, pro Radio Hey i pro YouTube kanál Victory Show. Naším velmi vzácným hostem je dneska pan Vladimír Mišík. Zadleskáme, hurá, čau. Tak pivo dopito. My máme všechno vlastně vyřešeno, skoro všechno jsme řekli, to bychom tady mohli s váma, s tebou už si tykáme, taky jsme si dali popivku, tak bychom mohli povídat už dlouho, nebo ještě dlouho. Tak zeptám se samozřejmě na mladýho, jak jsi spokojený na Sadame mezi produkcí, líbí se ti to R&Bčko, to, co vlastně on jede, hele, jak to vlastně máte? My to máme v pohodě, protože jak bych to řekl, víme, co každý, jako on zná moji produkci. Aby taky ne, prostě, že v tom... Ale zase to neprožívá příliš, takže jo, a když jsem upouštěl tuhle poslední desku, jenom tak, jak, aby si poslal, tak on samozřejmě už pak hned jako mobil a víš, telefonát a už tam něco ťuká. Generace, no. A já teda taky jako úplně nemusím takový to, ty elektronický přístroje, který hrajou jako bubny a všechny ty, tak jako to mě příliš jako nebaví. Já mám rád živou muziku a prostě hranou teda na nástroje rukama a tak, takže tak. Ale myslím si, že Adam zpívá jako bezvadně, že to není jako planý nebo jo. A ty texty jsou umírný jeho věku, prostě tak Beatles taky, že měli ty texty takový těm děvčatům, a tak on to má, jako má takový potemnělejší období, ale ne, že bych to nesledoval, jo? Já si to třeba poslechnu a jako některé ty melodie mi zůstanou, jo? Že jsou chytlavý, tak prostě to oceňuju, ale nejsem prostě, jak bych to řekl, fanoušek té elektronické muziky.
No, tak já doufám, že Adam taky zavítá. Já jsem si měl jednu takový, jsme se ještě neznali, a to bylo někde na Karlovarském festivalu, bylo jako je rozjeté, já jsem tam hrál v Bechersbaru, taky dole, jak bývají ty festiáky a ty mejdany s takovýma těma VIP návštěvníkama. No a on tam slyšel nějakého Justina Timberlakea, tak mi tam asi nevěděl, na koho narazil, tak tam přiběh a hned mi vzal mikrofon, že já se mu půjčím mikrofon a tam začal zpívat. A já protože tu pecku měl, tam byl takový asi 16 taktů, taková díra, do kterého já jsem měl připravený rap, jo. Tak jsem ho nechal odspívat to jako, tak jakože nějak tak. A teď jsem mu vzal ten mikro a teď jsem to tam spustil, takže jsem to měl, že udělal jsem to asi 50krát už jako různě. No a chudák byl koukal, a přišel za chvilku a říká, jestli bys to nemohl dát ještě jednou toho Timberlakea. No, tak ho pozdravuj, jako pozdravím. Moc krát děkuji za návštěvu, doufám, že se nevidíme naposledy, protože jako třeba příště se někde potkáme na nějakém koncertě, nebo tak, protože nakonec pan Mišík vystupoval a nahrávali jsme, nebo vy jste nahrávali ve velkým sále Lucerny 17. listopadu nějaký dokument, no, že to dělá ta paní Němcová. No, dokument, no, tak jsme tam měli, to bylo, měli ty trenérky jsme tam. Jo, to, no, tohleto, takže doufám. A ty jsme už, žádný dokument z té doby není, takže jsme to, jako díky vám jsme to mohli jaksi, a zahrát si ještě před vaším publikem. No, to jako, bylo docela fajn, protože já jsem si říkal, tyjo, to jste vděčný publikum. No, jako. Byli fajn. No, to je jasný. Tak moc krát děkuju. Jo, tak jo, taky. Hvězdu děkuju. Už jako nějakou máš, tak ať ti svítí jo. Na věky. Ano, to už. Naším dnešním hostem byl pan Vladimír Mišík. Děkuju. Takže zdravím. Čau. Michael Victory Show. Hello. Je to, prosím vás, Praha, vojenská nemocnice, jednotka intenzivní péče. No, já bych potřebovala mluvit s prezidentem Milošem Zemanem. Co? Že spí? Ten má ale nervy. No, nebuďte ho, já jenom... Já jsem se minule s ním tak strašně ožrala, že jsem někde zapomněla kosu. Tak mu věříte, až se zbudí, že se vrátím. Hned, jak ji najdu. Michael, Victory Show. Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11 a počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey.